Sponzor pořadu Game Sale. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zvláště potom zdravím příjemce kanálu Gamers Plus. Tady se vám hlásí Mikey a vítejte u dalšího, tentokrát již třetího dílu na Plague Inc. Evolved u oficiálních scénářů. Dnes si zahrajeme scénář s názvem Frozen Virus, neboli zmražený virus. Již minule jsem tak trošku přečet, o čem to je vesměs. Je to o tom, že v ledovci byl nalezen zmrzlý virus, který se začal šířit a lidstvo proti němu nezná protilátku logicky. A jeho DNA bylo poškozeno a v důsledku toho vlastně je výroba protilátky těžší. No a nakonec to může skončit tak, že lidstvo se vrátí zpátky do doby kamenné, takže to bude hodně zajímavý tohleto. A dáme si nějaký geny, to jsme minule už jsem měl vybraný, teďko si vybírám, tak já nevím, co dělá. Jo, no to tady vlastně mám teďkonc takhle krásně, takže dáme si tam třeba... No, dáme si tam tohle, no, asi s tím nebudem to nějak... Plague is harder to cure, to bych určitě tam dal. A pak si dáme teracit, aerocit, no tak asi dáme teracit. Tak tady se nic nemůžu, logicky, fajn. A dáme si opět casual, aby nám ta hra pěkně odsypala, aby jsme se nějak nezdržovali moc dlouho. A jo, ještě bych vám chtěl poděkovat za neuvěřitelnou podporu u tady těch videí. Natáčím to hodinu potom, co jsem vydal předchozí video. A nebo jako co jsem ho natočil a co jsem ho vydal na YouTube, takže jsou teď konc 2 hodiny odpoledne. A to video má už teď 25 lajků. To je prostě neskutečný. Za 1 hodinu má video 25 lajků. Dobře, můžete namítnout, že máme 4000 odběratelů, teda skoro. Chybí už asi jenom nějakých 30, což bude taky nějaký úplně úžasný milník, jo. A takže chtěl bych vám za to strašně poděkovat. Dobře, a nebudem se teda nějak moc zdržovat a pojmenujeme si svůj virus. Takže zmražený virus, někde kde si v ledovci. No, tak to by se mohlo jmenovat třeba... Já nevím, vy jste zase si nic nenavrhovali, nebo jestli jste navrhovali, tak jsem to nečet, protože to točím hodinu potom. Ale já si myslím, že si v pohodě vystačíme s názvem Iceberg, což znamená ledovec. No, a vítejte, jste prastarý virus, který byl zmražen po 30 000 let. Opravte si svou poškozenou DNA. Takže... Infekt in rasa. Počkej, cože? Ne. No, pacient 0 je v Rusku. Jo, aha, takže já můžu jenom v Rusku. No jasně, logicky, protože tam jsou ty ledy, no. A tak třeba v Patagonii bych taky tady mohl začít, no tak to je jedno. Takže začali jsme teda v Rusku. V matičce Rusy se nám objevil zmražený virus. A co my teda umíme? Takže jsme ameba. Ameba může šířit infekci přes čistou vodu a slanou vodu, zvyšuje infektivitu. No, pak tady máme, co už máme, drooling, což nevím, co je, ale asi slinění. A to je to, že máte bolest ve svých žvíkacích svalech, speciálně když jíte. A přeskakuje vám čelist, no tak to bych fakt nechtěl, přeskakování sanice a samozřejmě máme plně vyvinutou tu odolnost proti chladu, což je už tak nějak logické, když jsme byli po 30 000 let zmrzlí někde v ledě. No a úžasně jsme se vyvinuli krásně a už máme What happened in a real life? Plague Inc. je hyperrealistický model světa. Naplánujte si svoji strategii a no tak to teda musím vývojáře pochválit, že tuhle tu radu jsem teda ještě nečet, nebo možná už jsem ji čet, ale nějak jsem ji přeskočil, protože jsem to nepovažoval za příliš důležité. A můžeme už začít, takže šíření vodou, no proč ne? V Rusku mají určitě strašně moc vody, že jo, podíváme se. Tady to začalo také na Kamčatce. Tady určitě je hromada vody a je tady i sopka, takže doufám, že no vlastně sopeční erupce tady ještě nejsou.
ale tak to nevadí. To začíná to celkem přibíhat a co pak zvyšuje infektivitu? Infektivitu, takže už nemůžu nic tady z toho. Mám jenom jedna amébální fáze, nebo k tomu musím ještě dospět, až nakazím určitý počet lidí. Je to asi možný. Tohle to DNA repair, počkat. Takže oprava, já se musím teď rychle překládat v hlavě, aby to neznělo nějak jako moc jako z první třídy, ale pokusím se. Takže oprava nízkolevelového proteinu je poškozená díky dormenci, co jsem se nesetkal. Jo, jasný. Takže teď, když si tohleto opravíme, tak můžeme jít do teplejších klimatů. A to je dobrý. Takže teď už se nebudeme šířit jenom tady nahoře, takhle v Kamčatce a tam, kde lidi neznají pomaličku, jak vypadá léto, neznají trávu, neznají nic. A budeme se šířit, o skvěle, už jsme se rozšířili rovnou do Číny, o wow. Tohleto, to byla masivní, to se nám masivně rozšířilo. 500 000 lidí a stoupá, už skoro milion, To je dobrý, udělal jsem velice dobrou věc, že jsem se takhle vyvinul. A dám si asi heat resistance, protože to určitě budu potřebovat, když jdu se svou amébální kůží na poušť. A už se nám tady vyvinulo edentulism, což je, že vám budou vypadávat zuby. No tak, kdo by nechtěl, aby mu vypadávaly zuby, že jo? Pozor, Jordins. Zvýšená virální reprodukce v játrech způsobuje v bilirubinální postavení, což znamená žloutnutí kůže, očí a membrán, zvýšuje efektivitu. Jo, tak to je asi žloutenka tohle. I když teda žloutenka, ta je, když jak on se to říká, ty žloutence, ale tak to je jedno. No wow, Ruskou sám začíná tady celkem plnit tu naši infekci, což je jedině dobře. Máme nějakých 80 milionů nakažených, ale zatím jako nikde moc nejsme. Jsme tady jenom zatím Asie, a to ještě ani ne celá, a trošičku Evropa. No, měli bychom měli, a pozor, tak jsme právě teďkonc ve státech, což je naprosto skvělé. A Rusko už začíná startovat ten globální efekt toho, že nás vyléčí, což není zrovna úplně skvělý. Ale já, co mám, co vím, tak jsem si přece vyléčil, teda nevyléčil, jsem si tady dal ten, že jsem horší k vyléčení. Ne horší kvělečení, ale že jsem, no víte, co tím chci říct. Takže virus manipuluje amébální DNA. O, pozor, no tak to určitě, protože ameba se může rozšířit do lidského těla a máme tady naše staré známé šíření pomocí ovcí, holubů a tady těch věcí, takže to je skvělé. Maligantní ascity, netuším, opět, tyhle ty názvy asi jako do češtiny bude asi hodně blbé přeložit, ale tady ztráta paměti, to je jasné. Ztráta paměti je jasný, protože logicky potom vědci, co pracují na protilátce, budou ztrácet paměť, teda pokud si ty data nezapíšou. Oj, na to jsem nepomyslel. No tak každopádně nebudou si toho pamatovat tolik, jako by si pamatovali normálně, teda pokud jsem to správně pochopil, což je pro nás určitě dobré. Tady v té Americe se to nějak nechce šířit. Proč pak se nechce šířit tady? V Americe vůbec se to tady nešíří, přitom to tady je ta nákaza, 570 lidí. V Kanadě nic, v Mexiku nic, ve státech je nějakých 1000 a ano, v Kanadě opět. A já už si můžu tady zase trošičku pohrát se symptomama. Vypadávání zubů je hodně infektivní, jo, tak to je skvělé, no, protože logicky vlastně vám vypadne zub a máte tam takovou obří jámu a tam se vám do toho může dostat cokoliv. Z jídla, ze všeho. Když, já nevím, jestli to tady takhle funguje, ale mám pocit, že jediný virus teď na té zemi jsme my, že jako nedecimuje listu, že by se tady třeba, já nevím, současně s námi by se objevila ebola, nebo někde by se objevily prostě neštovice nebo chřipka, že jako jsme prostě teď je čistá země a my jsme jedna jediná prostě infekce, co tady řádí. Já mám 71 těch. Je to nějaký moc jednoduchý, teda jako plánuju. Teď silně přemýšlím o tom, že bych měl zase trošičku zvýšit tu obtížnost, ale to bych pak failoval a na to by se nikdo nekoukal a já bych to už zase musel hrát pak znova a znova. Asi tady vyvím něco, co jsem si vyvíjet nemusel, no tak to je jedno.
Ale o, pozor, pěkně nám to poskočilo. Ale to, že je nakazíme, je jedna věc. Ale to, že je vyhubíme, to je věc druhá. A právě k tomu potřebujeme asi tyhle ty věci, ne? Co pak je tohleto? DNA se prostě obnovila a povoluje amébě přežít na kouscích, nebo jakoby na kůžích prostě těch zvířat, zvyšuje infektivitu. Takhle. O, tak jasný, voda. Když nevíte, co by, tak začněte u vody. A skvěle, a už jsme i v Africe. Byli jsme vůbec v Africe předtím? Ne, nebyli, my jsme byli. Afrika byla úplně čistá, kromě Egypta. Vždycky už je to i v Libii. A chybí nám ještě, chybí nám ostrovy, já jsem neskontroloval ostrovy. Chybí nám... Co jak je na tom Japonsku? Japonsko je na tom dobře, Filipíny už jsou na tom teďkonc taky dobře. Indonésie na tom taky dobře, co Papua Nová Guinea, tam pořád nikdo nic. Nový Zéland taky nikdo nic. To bude velmi, velmi špatné, pokud se nerozšíříme na tyhle ty ostrovy. Dal jsem doufám, že se šířím... Já se šířím po zemi. Aha. Tak to je špatný, ale je to skvělý, body skáčou, takže můžeme začít tady dělat tohle. Jo, a to nám odemkne druhý level tady toho, to se mi líbí. Tak a nějaký teďkon trošičku tady, to už je zase smrtící, tohle ještě není smrtící. A tohle to si taky odemkneme a tohle to už je smrtící. Jako měl bych začít pracovat už na nějakých smrtících symptomech, protože máme půlku světa nakaženou, chybí nám vlastně jenom Afrika a tady myslím Nový Zéland. Jo. První smrt v Itálii. Nový Zéland ještě. To je snad jediný místo. Ne, nechtěl jsem Nový Zéland, chtěl jsem svět obecně. Tak. Kromě Afriky je Nový Zéland jediný místo, kde nejsme. Což je špatné. Tak, a já si to tady trošku zpauznu. Máme 29% a 85 tady těch věcí. Čili bych mohl dát trošičku... že selhání jater, jasný, tumor, tady tohleto, no tak jo, tak aby to tady trošičku se už rozjelo, velká infektivita, to asi ani nepotřebuju, ještě dáme trošičku šíření pomocí komáru, ano, ale ty jsou zase jenom v hot climates, já bych potřeboval něco urban region, to je ono, krysy. Krysy, ty nás všechny jednou přivedou do hrobu, no a dáme, aby jim tady trošičku spadl hřebínek těm vědcům. Tak jak moc jim to spadne, nijak jim to nespadne, protože nevím proč, ale prostě nespadlo jim to. Hepatic failure, takže už nám zmutovali i tyhle ty, ano, už nám zmutovali i játra. To dám ještě pryč, protože je na to ještě moc brzo, teď vůbec nemáme tu Afriku. A ta Afrika tam mi začíná dělat starosti, protože no, už jsme zabili víc jak černá smrt v předchozích dvou dílech. Iceberg zabije velice rychle, zase tak rychle ne, a výborně, a už jsme i na Novém Zélandu, takže teďkonc už stačí jenom to, aby se zaplnila tato Afrika, což teda mimochodem potřebuju. A teďkonc je vlastně dobré, že se šíříme po zemi, protože tady už většina těch států uzavírá svoje hranice, což je skvělé. Tak ještě tady trošičku jim tady schodíme tyhle ty... Dáme si, aby jsme byli odolnější proti práškům, tak trošičku jim tady schodíme tenhle ten vývoj. Tak okolik? No, o 7%, to je pěkný. No a teď konc potřebujeme, aby to začalo pěkně umírat, tohleto. No, obtížnost asi nechám. Už máme z půlky procent. Už máme z půlky hotovou všechnu tuhletu protilátku, což se mi moc nelíbí. Tohleto to stojí, kolik to stojí? 30, no tak to budeme mít za chviličku. Tumory zmutovaly, ano, to je skvělé, tak ještě si tady trošičku si s nima ještě pohrajeme, s tu DNA. Tak spadlo to na ně, jo, asi to spadlo, a oni to léčí tak rychle, ono na to mám třikrát zrychlený, že jo, tak proto je to tak rychlý. Ale moment, to se mi nelíbí, je tady já čichám zradu. Aha, my jsme, tady už jsou, už všechny státy už jsou nakažený, skvěle. V tom případě zradu nečichám a můžeme začít úplně v pohodě. Tady se to může začít šířit v klidu. Dáme si ještě nějaké šíření.
pomocí especially hot climates, ano, to dáme určitě. Rural regions, to taky. A tady to už máme všechno. Hemorhagický šok, ten ještě ne. Já už jsem zjistil, jak se tohleto jmenuje, ten hemorhagický šok. Jmenuje se to embolie, česky. Je to, není to plicní embolie, je to vzdušná embolie. Což znamená, že se vám do krve dostanou nečistoty v podobě bublinek kyslíku. Já jsem to teda neřekl v tom minulém videu, jsem si všiml, že jsem to tak nějak tam úspěšně zakecal. Ale říkám to takhle, teďkon, no a teďkon by se to tady mělo úplně strašně rozšířit, protože teďkon tam jsou komáři a všechny tyhle ty, určitě ne, tebe nechci, tady se to ještě musí trošičku rozšířit. A no tak, proč se nešíříš ty? Když mi říct, proč se nešíříš, začni se šířit, tady už je to všechno krásně rozšířené, takže jenom Angola, a ano, už v Angole to začíná pomaličku růst, ano, skvěle, takže už i v Angole to začalo pomaličku růst. No a teď tady už se jenom čeká na to, až to tady všechno vymře a tohle to nemůžu, protože to stojí 41, no ale tak to nevadí. Já si myslím, že oni vymřou i tak, takže teď ano, už nikdo na světě není zdraví a lidstvo je blízko k vyhnutí, už několik zemí i vyhnulo, což je skvělé. A hemorhajský šok, výborně, teď nám zmutovalo i tohleto, což je skvělé. A my máme vlastně odemčený, no tak ještě vyvinu tohleto, no a máme odemčený úplně všechno. Tady z toho teda ne, tady nemáme tyhle ty odolnosti, ale tak to nepotřebuje nikdo. Ale symptomy máme úplně všechny odemčený, což je skvělá věc. A dokonce i tu transmission máme, nebo ty přenosy máme odemčený taky všechny. No, výtečně, takže máme posledních 40 milionů lidí. No, tak ještě dobře. Ještě teda tady budu odklikávat tyhle ty oranžové bobulky, když to už je k ničemu. Zastavili jsme se na 70%, což je skvělé. A tady ta zmrzlá nemoc, ta nám lidstvu pořádně ukázala. I když moment, podívejte se, teď tady jsem si všiml, že také na Rusku máme, pokud si jako, asi jsem to pochopil správně, že každá jako tečka znamená jakoby, nebo jakoby oblast, kde to prostě bylo nakažený. Takže když si všimnete, tak prostě tam, kde je nejméně lidí v Rusku, protože nejvíc jich žije takhle tady, jo. Tady prostě nežije skoro nikdo. Ale tady prostě nebylo vůbec žádná oblast nákazy. Nikde nic, tady Moskva, Petrohrad a tohle to všechno nic. Ale tady prostě v nějakých těch tungách a tajgách a tady v tom, tak tady toho bylo zase úplně hodně. Sice jako ten virus se objevil takhle tady, no, ale stejně, to tam nemělo koho nakazit. Ale tak to je jedno. Nebudu si na to stěžovat, důležitý je, že jsme vyhráli a iceberg právě vyhynul lidstvo, nebo vyhladil lidstvo zemského povrchu, protože posledních už míň jak 100 tisíc obyvatel zbývá, už jenom nějakých 12, 10 tisíc, už míň jak 10 tisíc už má, už je obyvatel míň jak našich odběratelů a lidstvo právě vymřelo, což je skvělé. Zničili jsme svět, trvalo nám to 590 dní a genetic complexity komplex, pěkné. 69%, já jsem viděl 70%, no tak ale tak to je jedno, 60, to je nějaký usud, že jsme dostali zrovna toto úžasné číslo. Vy, kteří nevíte, co toto úžasné číslo znamená, tak si to zadejte do Google, ono vám to jistě najde a budete velice překvapení, si myslím. No, takže máme teda tenhle ten zmražený virus z krku a příště se pustíme do Nipah virus. Nevím, jestli Nipah něco znamená, a no tak se podíváme, takže virus Nipah. Najdu si to do příště, jestli Nipah něco znamená. Takže velice rychlá urbanizace v Indii zvýšila lidskou populaci a zvýšila to lidské prostředí ve zvířecí obyvatelství, který... Jo, takhle. Takže tím, že víc lidí se stěhuje do měst, tak tím víc je tam netopírů a ten Nipah se přenáší díky těmhle těm netopířím koloním. Genetický crossover s ostatními druhy henipavirusského genomu způsobuje tu mezidruhový přenos, což vyústilo v contagion. Ale je to tady něco worthy of Hollywood, takže něco, co by stálo za pozornost Hollywoodu. A could be
The most deadly Nipex outbreak. Fajn, takže máme tady nějaký virus, který se bude pokoušet přenášet přes zvířata a tím pádem pak i na lidi. No, to vypadá celkem zajímavě. Každopádně, já už to teda nebudu dál protahovat, doufám, že se vám tento díl líbil, pokud se vám líbil, tak určitě nezapomeňte dát like, pokud se vám nelíbil, tak dejte dislike a napište, co se vám na něm nelíbilo a přímo jsem chtěl zlepšit, ale jakož u teďkon z posledních dvou videí nebyl ani jeden dislike, takže myslím si, že asi tomu není co vytknout, i když já bych něco vytknul asi. No a takže ahoj.